že věci některý. Sportovní hala v Hluku u Uherského Hradiště. Sobota 8. listopadu. Dvojkoncert kapely Argema a Škvor. Navíc křes nového alba Argemy. Hluk u Uherského Hradiště. Sobota 8. listopadu. Startujeme v 19 hodin. Pojď přijďte do Hluku, na Argemu a na Škvory. Více informací a předprodej vstupenek na www.argema.cz.